začíná pořad Plzeň v kostce. V dnešním dílu si řekneme o zápisech do mateřských škol, rekonstrukci dalšího z losových interiérů nebo připravovaném festivalu světla. Nejmenší jednotky dobrovolných hasičů v Plzni se mohou těšit na nové vozy. V rámci obnovy vozového parku město počítá s nákupem 8 hasičských aut. Nový vůz už mají například hasiči v Hradišti nebo Bukovci. V letošním roce a následujících 2 letech pak nové auto zaparkuje třeba i ve zbrojnici v Červeném Hrádku, Újezdu nebo Malesicích. Na nákup některých aut navíc město bude chtít získat dotaci. Pokud radnice s žádostí uspěje, ušetří až 450 tisíc na jednom vozu. Stejně tak radní města schválili podání žádosti o dotaci na rekonstrukci požární zbrojnice v Malesicích. Vyplnění přihlášky z pohodlí domova, větší transparentnost přijímacího řízení, předcházení diskriminace a snížení administrativní náročnosti správního řízení. To jsou hlavní výhody elektronického zápisu do mateřských škol, který proběhne stejně tak jako v loni na všech mateřinkách v Plzni. Na webové adrese www.mszapis.plzeň.eu najdou rodiče potřebné tiskopisy a později také informace o průběhu přijímacího řízení. Ti, kteří by neměli k dispozici internet nebo tiskárnu, mohou přijít vyřešit vše potřebné na speciální kontaktní místo. Více informací se rodiče dozví také na stránkách mateřských škol a městských obvodů. Od 14. do 29. března proběhne vyplňování přihlášek. 30. a 31. března pak bude následovat jejich sběr. Letošní slavnosti svobody přinesou změnu. Na popud vojenských a historických klubů se město rozhodlo, že místo kolony historických vozů Convoy of Liberty, který se nyní bude konat v jistých časových odstupech, uspořádá takzvanou cestu svobody, neboli Ride of Freedom. Při ní projede městem asi 20 až 30 historických vozidel, které povezou belgické a americké veterány. Lidé tak o oblíbenou historickou techniku ani o možnost pozdravit a uctít veterány nepřijdou, jen si ji užijí v menším měřítku. My jsme to velmi s vojenskými historickými kluby zvažovali posledního půl roku. Vzešlo to vlastně z jejich strany, protože oni jsou ti, kteří tvoří Convoy of Liberty, všichni ti lidé, co vlastní ty jeepy a tak. Takže nemůžeme to dělat nějak na objednávku, musíme to dělat s nimi. Dalším faktorem byly i zkušenosti ze zahraničí. Například i v Normandii se velké konvoje jezdí jednou za 5 let. Máme ten názor, že ta kolona by potřeba si nechat odpočinout. To znamená, vlastně měli jsme loňským výročí 70. výročí a dosáhlo to jistého maxima. Bylo to velmi těžké na přípravu a říkali jsme si, že by to byl velký skok, protože nejsme organizačně schopní zajistit takové množství krásné techniky, která byla třeba v tom loňském roce, protože to bylo spoustu kusů ze zahraničí a to by chybělo. A říkali jsme si, že bych chtěl do budoucna najít i nějaký nový podmět, jak to zlepšit pro lidi. Convoy of Liberty tak bude v budoucnu nedílnou součástí velkých oslav. Letošní Ride of Freedom vyrazí v sobotu 7. května od pomníku generála Petna směrem na Lochotín k Bolevecké návsi, projede Doubravkou, Koterovem a vrátí se na náměstí, kde se veřejnost bude moci setkat s veterány. Další losův interiér v Plzni se dočkal opravy. Radnice se tentokrát pustila do obnovy mimořádně cenné ložnice, která se nachází v Plachého ulici číslo 6. Objekt patřil židovské rodině Hiršových, u nichž světoznámý architekt získal svoji vůbec první plzeňskou zakázku. Při opravách šlo odborníkům hlavně o autenticitu a zachování jednotlivých prvků. Opravovali jsme ty skříně, které tady byly, najali jsme restaurátorskou firmu, restaurátory Kamila Háječka a Jakuba Kandla, kteří pečlivě zrestaurovali to původní, to znamená ty jednotlivé rámy těch skříní a bohužel ta původní tapeta byla odstraněna, zachovaly se pouze dílčí fragmenty a na základě těchto částí se koupila a objednala tapeta nová. Nová tapeta, která teď zdobí vzácný interiér, je věrnou kopií původní krytiny a do Plzně dorazila až z Tichomoří. Interiér v Plachého ulici 6 by se měl veřejnosti otevřít při zvláštních příležitostech. Tvorbě Adolfa Lose se věnuje v Plzni velká pozornost a v současnosti jsou lidem k dispozici 3 prohlídkové trasy. Na první z nich si návštěvníci prohlédnou 2 byty, byty doktora Fogla a manželů Krauzových. Druhá prohlídková trasa obsahuje prohlídku
Brumelova domu v Husově ulici 58 a ta třetí nejnovější potom prohlídku Semlerovy rezidence, což je jediný prostor v Plzni, kde byl uplatněn losův slavný Raumplan. Na rekonstrukci ložnice se radnici podařilo získat dotaci z Ministerstva kultury ve výši 449 tisíc korun. Z rozpočtu města pak putovalo dalších 116 tisíc korun. Hodnota vzácného interiéru je podle odborníků obrovská. Festival světla, který v roce 2015 přilákal do ulic na 40 tisíc lidí, pokračuje i letos. Světelné instalace a objekty rozsvítí 18. a 19. března několik vybraných míst na Lochotíně. A trasa začíná u Lochotinské zoo v amfiteátru a přes Vilovou čtvrť obchodní dům Družba Atom končí u Bolevecké sokolovny. Celkem ta trasa měří 3 kilometry, takže se dá dojít krásně pěšky. Na trase bude 11 instalací, z toho 2 projekce a jeden velký mapping. Další zastavení pak tvoří křehčí a jemnější instalace. Já si myslím, že hrozně dobře bude působit samozřejmě mapping na Lékařskou fakultu Karlovy univerzity na Lochotíně, ale určitě bude zábavné zase odpalovat i ten digitální ohňostroj v amfiteátru a pak já osobně se těším na 2 takové křehčí instalace stínové. Na Festivalu světla spolupracuje desítka umělců z Česka, Slovenska, Francie, Německa a Japonska. Světelné instalace budou připraveny po oba 2 dny od 18 do 23 hodin. V nabídce je i zajímavý doprovodný program. Okamžiky smíchu, hlubokého rozjímání, zábavu i poučení. To vše nabídnou Plzeňanům i turistům smetanovské dny. Letos se konají v Plzni už po 36. Milovníci kultury se mohou těšit na koncerty, autorská čtení, sympozium, výstavy, různá umělecká setkání a mnoho dalších zajímavých akcí. Třeba hudební část festivalu již zahájilo vystoupení rozhlasového symfonického orchestru Lipsko v Měšťanské besedě. Festival se koná do 24. března. A nese motto Člověk a společnost 19. století tváří v tvář katastrofě. Vyrazit si po městě s bicyklem není žádný problém. V Plzni se totiž nachází celá řada cyklostezek a navíc je západočeská metropole také křižovatkou mezinárodních cyklotras. O jejich značení se stará Správa veřejného statku města Plzně. Platí přitom, že čím méně cifer cyklotrasa má, tím je důležitější. Plzeň například protínají 2 mezinárodní trasy s číslem 3 a 37. Naproti tomu třeba 4-ciferná lokální cyklotrasa z Lobez do Boškova má označení 2127. Pokud by se lidé setkali s poškozenou značkou nebo místem, kde prokazatelně cyklistická směrovka chybí, mohou poslat informaci ideálně s fotografií a popisem místa na podatelnu Správy veřejného statku nebo na adresu haldová@plzeň.eu. Dnešní díl pořadu Plzeň v kostce je u konce. Příště se můžete těšit na reportáž o opravě mostu generála Petna a představíme vám také novinku na prknech divadla Josefa Kajetána Tyla, muzikál Zvonokosy.